Ahoj děti, já jsem Martin. Víte, na co jsem přišel? Všude, kde se kouknete, různé tvary najdete. Už je znáte? Ještě ne? Nebojte se, to zvládneme. Poznáš, co je tohle za tvar? Kulatý je, je to kruh, je to malý dobrodruh. Točí se a tancuje. Kruh, kruh se jmenuje. Co je ještě kulaté? Co kolečko od kola? Pojedeme na kole, přes louky a přes pole. Je to kruh. Vidíte i další děti? To k nám červený knoflík letí. Jaký má tvar? Ano, je to kruh. Točí se ten dobrodruh. Také slunce po obloze kutálí se každý den. Má tvar kruhu, to my víme. Koukněte se ven. Jak se jmenuje tenhle tvar? Ano, děti, je to kruh. Já jsem malý dobrodruh a jmenuji se, však už víte, jmenuji se kruh. Dokola se otáčím a s míčem často skotačím. Jedna, dvě, tři strany má. Trouhelník každý zná. Vždyť je všude kolem nás. Koukneme se kolem sebe. Podívejte, střecha domečku. Víte, jaký má tvar? Jedna, dvě, tři strany má. Trojúhelníku se podobá. Vidíte i ucho kočky nebo dopravní značky? Jaký mají tvar? Jeden, dva, tři. Už to mám. Na trojúhelníky se dívám. Jedna, dvě, tři strany. Má trojúhelník. Každý zná. Kde ho vidíš, už to víš? Dortíček, vždyť už to znáš. Jaký je to tvar? Jedna, dva, tři, čtyři. No jo, děti, to je čtverec. Má čtyři stejné strany. Najdem ho i na hračce. Podívejte se na kostku. Z každé strany má jeden čtverec. První, druhá, třetí, čtvrtá. Kdo si to už pamatuje? Jaký tvar má polštářek? Já to slyšel, kdo to řekl? Jedna strana, druhá, třetí, čtvrtá. Čtyři strany stejné má. Je to přece čtverec. Jeden, dva, tři, čtyři strany. Podívejte, děti, to je čtverec. Okolo jich najdem kopec. Co je tohle za tvar? Kolik má stran? Jedna strana krátká, druhá dlouhá, třetí krátká, čtvrtá dlouhá. Kdo to ví, je kouzelník. To je přece obdélník. Podívejte, děti, tahle knížka má tvar obdélníku. Jedna strana krátká, druhá dlouhá, třetí krátká, čtvrtá dlouhá. Hurá, hurá, už to mám, na obdélník se tu koukám. Čtyři strany má, jedna krátká, druhá dlouhá, třetí krátká, čtvrtá dlouhá. To už děti všichni víme, obdélník si nakreslíme. Zkusíme to spolu ještě jednou. Kolo, kolo, to je kruh. Je to malý dobrodruh. Jedna, dvě, tři strany má. Trojúhelník každý zná. A co tohle okýnko? To je čtverec, to už vím. Jedna krátká, druhá dlouhá, třetí krátká, čtvrtá dlouhá. To je přece obdélník. To poznal i náš Toník. Všude, kde se kouknete, tyto tvary najdete. Už jste se to naučili? Prý tu byly lesní víly. Jedna věnec nechala tu. Jaký má tvar? Ano, je to kruh. A co tenhle kousek pici?
Tři strany má, už to víte? Ano, děti, máte pravdu, je to trojúhelník. Podívejte tenhle dárek, jaký má tvar. Je to čtverec. A co tyhle vagónky, co mašinku ztratili, jaký mají tvar? Obdélník. Jaký tvar má talířek s husičkami? Ano, i tam je kruh schovaný. Tyhle moje vaječky jsou trojúhelníky. Zkusíme to ještě jednou. Kolo, kolo, to je kruh. Je to malý dobrodruh. Jednu, dvě, tři strany má. Trojúhelník každý zná. A co tohle okýnko? To je čtverec, to už vím. Jedna krátká, druhá dlouhá, třetí krátká, čtvrtá dlouhá. To je přece obdélník. Kruh, trojúhelník, čtverec a obdélník. Všude, kde se kouknete, tyto tvary najdete.